Nyní zvuk mikrofonu místopředsedu Svobodných Radima Svědku. On vám jistě řekne něco víc o tom, o širších souvislostech těch 90 miliard korun. Prosím. Dobrý večer. Když jsem si včera odpoledne pustil, tak jako mnozí z vás, ČT24, tak jsem se divil, co to tam pan Kalousek vlastně říká. On říkal, že se jedná o de facto rozhodnutí vlády, jestli se 90 miliard bude posílat nebo nebude, a že rozhodnutí České národní banky o našich devizových rezervách, které má z ústavy a ze zákona ve své správě Česká národní banka, že to je jenom takové technické rozhodnutí, že vláda rozhodne a pak bankovní rada se sejde a jenom tak technicky to přiklepne. Říkal jsem si, to nebude jen tak, zatím bude určitě nějaká Kalouskovina, a říkal jsem si, co tím asi ten Kalousek tak chtěl říct. Napadlo mě, že se prostě snaží mediálně tu bankovní radu nenápadně zastrašit a vytvořit dojem, že jde vlastně o krok vlády a že je naprosto legitimní, aby vláda o devizových rezervách rozhodovala. Bez toho, aniž by to schválil parlament, bez toho, aniž by o tom museli poslanci a senátoři hlasovat. To jsem si myslel až do večera, kdy dávali Události komentáře a ty, myslím, navštívil tajemník vlády pro evropské záležitosti, nebo jak se ta pozice jmenuje. A zjistil jsem, že jde o něco úplně jiného. Tento pán tam vysvětloval, že těch 90 miliard pošleme tak jako tak, ať už Česká národní banka hlasy svých bankovních rádců ranních bude hlasovat pro nebo proti. Tak jako tak to Česká republika odešle. Pokud bankovní rada odeslání schválí, pak to bude z devizových rezerv. Pokud to neschválí, pak to bude z rozpočtu České republiky. A mně došlo, že panu Kalouskovi jde o to bankovní radu vydírat. Pokud o tom totiž rozhodne vláda, pokud vláda dnes rozhodne, že se 90 miliard bude posílat, tak bankovní rada bude stát před otázkou, uděláme to bezbolestně z devizových rezerv, relativně bezbolestně, anebo velice bolestně z rozpočtu. A jak se asi budou občané České republiky tvářit na bankovní radu, když ona řekne ne, a my budeme muset v příštím rozpočtu žít s deficitem třeba 240 miliard. A tím pan Kalousek de facto docílil svého. Pokud dnes tedy vláda odeslání 90 miliard schválí, pak vyvíjí podle mě naprosto nepřiměřený nátlak na Českou národní banku a podle mě jde o vydírání bankovní rady. Děkuji. Tak já děkuji Radimu Smetkovi.